co by si řekl k dnešnímu svýmu výkonu? Vlastně dá se říct, že jsi navázal na tu formu z posledních týdnů. Tak já to tak neberu. My jsme mančaft prostě složený ze slušných hráčů. Každý z nás je nebezpečný a krása naší hry je v tom, že prostě jednou to na sebe vezme prostě nějaký podkošový hráč, dá 20 bodů, příští zápas to je zase někdo jiný. A potom ti soupeři jakoby nevědí kam dřív skočit, prostě musí očekávat ten dobrý výkon od více hráčů na hřišti a v tom je krása třeba toho nymburského týmu.